Nejprve bych chtěl vlastně poděkovat panu profesoru Ratejovi za pozvání na tento seminář, kterého si nesmírně vážím, protože se domnívám, nebo jsem přesvědčen o tom, že lidé, kteří jsou označováni za pravicové extrémisty, tak nemají moc prostoru, ať už na akademické půdě, tak ve veřejném prostoru. A dalo by se to ilustrovat i na několika případech z minulosti, kdy vlastně v roce 2001 známý politolog Zdeněk Zbořil si pozval na katedru Univerzity Karlovy člověka, který byl označován jako extrémista, pravicový extrémista, dlužno podotknout. A jeho seminář byl zrušen a byly na něj vyvíjeny různé tlaky. Já se domnívám, že od toho 2001 se ta situace svobody slova na akademické půdě a celkově ještě zhoršila. To můžeme zase ilustrovat na příkladu z roku 2009, kdy také na Karlově univerzitě měl vystoupit americký spisovatel a politik Dr. David Duke, který byl, nutno dodat, i členem Ku Klux Klanu v nějaké etapě svého raného mládí. A na základě této informace byly zase vytvářeny tlaky na Univerzitu Karlovu, ať už z řad médií, tak z řad občanské společnosti, tak i z řad policie. A tato přednáška byla samozřejmě také zrušena. A naposledy vím, že teďka vlastně, než jsme sem vyšli, tak jsme se bavili s panem profesorem o přednášce Tomáše Landase, která tady měla taky proběhnout. A vlastně jsme si potvrdili, že stejné tlaky z řad novinářů a občanské společnosti byly vyvíjeny i na Vysokou školu ekonomickou. To je pravda, ale potom za rok, když jsme se nedali a vysvětlili jsme se, co to je odborný přístup a že to není politické shromáždění, ale odborná debata, tak Tomáš Landas tady normálně vystoupil a nikdo už se to vůbec nedovolil. Tak to je určitě dobře a já jsem rád, že dneska tady můžu vystoupit i já, ale neznamená to, že by tyto tlaky neexistovaly a že by svoboda slova a svoboda nějakého politického názoru byla absolutní. Já jsem přesvědčen, že pokud bych byl sociální demokrat, pokud bych byl třeba ekonomický libertarián, nebo pokud bych byl anarchista, nebo zastánce nějaké sekty, takže by tady tyhle tlaky nebyly, že to je pouze v případě názoru těch takzvaných pravicových extremistů. Tak tam máte nějakou genezi a vývoj toho pravicového extremismu, máte tam 90. léta hnutí skinheads, máte tam 21. století nějaké autonomní nacionalisty, máte tam národní odpor, který už vlastně několik let nefunguje, ale pořád jako se dělá, jakože funguje a pořád se o něm píše, pořád se demonizuje. Ale myšlenky například nové pravice nebo takzvané třetí cesty, o tom se toho člověk moc nedočte. A já se domnívám, že to je zapříčiněno jednak pohodlností těchto odborníků na extremismus a vlastně ten pravicový extremismus je od něj očekáváno, že bude sehrávat i určitou roli ve společnosti a že bude různě využíván. Takže pokud bychom mu přiznali určitou dávku tolerance, lásky ke svobodě, zastávání plurality názorů, odmítání totality, tak buď by ztratil ten název pravicový extremismus, anebo by se muselo přiznat, že dochází k určitému přehodnocení myšlenek, což samozřejmě není mnohdy žádáno, protože já se domnívám, že postoj k pravicovému extremismu většinou to je z stran
médií, občanské společnosti a některých politiků je snaha ho démonizovat. A tato snaha je podle mě záměrná z toho důvodu, že pokud vytvoříte z určité skupiny lidí absolutní zlo, potom se proti tomu absolutnímu zlu budete vymezovat, tak přece nemůžete být absolutně špatní. A ať už jste politik, který má za sebou spoustu korupčních afér a spoustu nějaké osobnostní nekonzistence a dalších nějakých osobních afér, tak pořád v očích té společnosti budete někdo, kdo bojuje proti absolutnímu zlu. Takže já se domnívám, že povyšovat tady ten pravicový extremismus do role absolutního zla je v určitých případech výhodné. Já osobně vůbec nemám rád tohle rozdělení na pravici a levici a nepoužívám ho. Nebo takhle, používám ho pouze jako technický termín, protože lidé, s kterými často člověk hovoří, tak si pod tím dokáže něco představit. Ale pokud bychom měli nějak reflektovat popisnou ostrost těchto dvou termínů, tak ta je podle mého názoru velice slabá. Protože od doby, kdy je svět globalizovaný a vzájemně propojený, a my víme, co se stalo před 100, 200, 300, 400 lety na druhém konci planety, tak nemůžeme mluvit výlučně o dvou skupinách, kdy jedna byla pravicová, druhá byla levicová a měly nějaké charakteristické rysy, jak u nás v České republice, tak třeba v Anglii, v Německu a tak dále. Protože v historii byli lidé, kteří se označovali za pravici, například republikáni a monarchisti, jakkoliv stáli proti sobě. Byli to například, nebo jsou to i například dnes katolíci a jsou to pohané, jakkoliv stojí proti sobě. Jsou to liberálové a jsou to konzervativci. A tady ještě je zajímavé, že ten pojem liberalismus je v našem kontextu chápán jako pravicový a ve Spojených státech je chápán jako taková středová levice. Můžeme hovořit o lidech, kteří se hlásí k pravici a jsou pro Evropu a jsou i proti Evropě. Teď ještě záleží na tom, jak pro Evropu a jak proti Evropě. Mohou být zastánci Evropské federace a mohou být zastánci suverénních států. Takže pokud k vám někdo přijde a řekne, já jsem pravičák, tak já nevím, co si pod tím pojmem mám dost dobře představit. Asi si představím, že to je člověk, který nevolí komunisty nebo může být proti komunismu. Ale to je tak všechno, jinak ta popisná ostrost tady u těch pojmů mi v dnešní době chybí. Kdybych asi měl nastínit, jak chápou identitáři identitu, tak oni chápou tak, že ta identita vlastně se objevuje na 3 úrovních. Na úrovni místní, můžeme říkat lokální, na úrovni národní a potom na úrovni civilizační nebo kontinentální. V mém případě osobně by to bylo, že moje lokální identita je Praha, ta národní je česká a ta kontinentální nebo kulturní, ta je evropská. Tato identita je vlastně v příkrém rozporu s globalismem, protože jde o zachování vlastních specifik, o zachování charakteru vlastního národa, vlastní země, o zachování řeči, tradic, zachování přírodního dědictví a způsobu života. A globalismus vlastně proti tomuto všemu vystupuje. Přičemž ta dichotomie identita versus globalismus je tady v tomto případě velice zásadní. A i heslo francouzských identitářů zní anti-global pro lokal, což podle mě vystihuje celou tu myšlenku. Nová pravice prosazuje návrat ke kritickému myšlení a je za naprostou svobodu slova. Pro mě osobně je toto téma velice důležité, protože
V Evropě svobodu slova nemáme, i když si to spoustu lidí myslí a žije v této iluzi. A můžu vás ujistit, že napříč Evropou jsou dneska rozšiřovány tajné spisky, které snesou srovnání se samizdaty z dob komunismu a dochází k cenzuře. V České republice je tato situace podle mého názoru obzvlášť kritická. Je to několik týdnů zpátky, co jsem se dočetl v nějakých mainstreamových médiích, že bývalá šéfka Helsinského výboru Anna Šabatová by chtěla cenzurovat internet, což mně přijde, nebo cenzurovat internet, on by chtěla cenzurovat diskuze pod články, protože některé názory se prý nedají tolerovat, což mně přijde samo o sobě zarážející od člověka, který byl vězněn v době komunismu a dnes volá po cenzuře názorů. Když se mi potvrdilo, že opravdu nejenom, že ta svoboda tady nějak tak nefunguje, ale že nežijeme ani v demokracii. A to bylo, když jsem byl vzat na vazbu, tak soudkyně, která mě na vazbu dávala, tak mi říkala, že samolepky nejsou důvod, proč by člověk se měl ocitnout na vazbě, ale že se jedná jenom o zlomek mojí trestní činnosti, která mi bude ještě následně prokázána, takže stran tohoto mě na tu vazbu dává. A dá se to tedy přeložit tak, že samolepky nejsou důvod, aby se člověk dostal na vazbě, ale určitě jste spáchal ještě něco, co vy neznáte zatím, my to taky neznáme, vyšetřovatel to taky nezná, ale my víme, že vám to bude prokázáno a z tohoto důvodu vás vlastně na tu vazbu dáváme. A takových situací, jak jsem zažil víc, tak tady bych si dovolil ocitovat soudkyni a státní zástupkyni Obvodního soudu pro právo 1, kdy stojí za povšimnutí tento citát. Z postojí obžalovaného v minulosti lze dovodit, že by se stejným způsobem choval i do budoucna, neboť platí, že účelem jednání, pro který je obžalovaný stíhán, je účinně destabilizovat stávající institucionální a právní systém. Já si nedokážu dost dobře představit, jak samolepka může destabilizovat stávající institucionální a právní systém. A potom, když jsem si hledal nějakou paralelu s komunistickým režimem, tak jsem zjistil, že v roce 1969 na Semelsku někdo vylepoval proti režimu plakáty a dostal za to 10 měsíců odnětí svobody nepodmíněně. Takže když to srovnáme s dnešní demokracií, tak se domnívám, že možná Husákův režim byl dost čem humánější. Pak tady mám ještě další citát, který se mi líbil a je příznačný k té pluralitě názorů na svobodě, kdy státní zástupkyně Zdeňka Galková na Obvodním soudě napsala do usnesení: svoboda myšlení a projevu, zaručená listinou základních práv a svobod a právo na osobní náhled na historické události nejsou bezbřehé. Takže tam je vlastně v tom řečeno úplně vše, že ta svoboda tady nefunguje, protože svoboda buď je absolutní, anebo není žádná, když jde o svobodu slova, svobodu názoru. V každém případě tady to paní státní zástupkyně rozvedla ještě ad absurdum, kdy by chtěla cenzurovat nejenom názory, ale i myšlení. To se snad nepokusil nikdo z žádných zástupci nějakých velkých diktatur, které známe. Pak další taková kauza, která ilustruje ten špatný stav svobody v České republice, podle mě vydání knihy Hitlerovy projevy, kvůli kterému dnes nakladatelé a i nakladatelství stojí před soudem. Nebo obžaloba ještě nebyla podána, ale sdělení obvinění už tam proběhlo a domnívám se, že tam brzy dojde k soudu. A pobavil mě tady zase výrok nestranného historika, který sepisuje znalecký posudek na Hitlerovy projevy, kdy došlo vlastně k přepisu autentických Hitlerových projevů. A
historik Jan Uhlíř to komentuje tak, že je nepochybně nutné položit si základní otázku, zda projevy Adolfa Hitlera v předkládané formě představují pro českého čtenáře přínos. A sám se odpovídá jednoznačně nikoli, vykřičník v žádném směru. Takže pokud chcete po historikovi, aby napsal znalecký posudek a on si pokládá tyto otázky, tak se domnívám, že to zavání mírně aktivismem a hodnocením, což by znalecké posudky obsahovat neměly. Ale už vás ujistit, že jsem přesvědčený, že existují názory, které jsou hodné opovržení, které jsou hodné odporu, ale osobně jsem přesvědčený, že zákony, které tyto názory potlačují, jsou ještě opovržení hodnější a ještě odpornější. Tady je zajímavé ještě pozorovat jakési pohnutky těchto novodobých cenzorů, které vycházejí z jakéhosi paradigmatu, že tyto názory nejsou špatné, nebo možná jsou taky, ale to není ten primární účel, že by byly špatné z hlediska špatné jako mylné. Ale oni je chápou tak, že jsou špatné v tom směru, že můžou někoho nakazit, že fungují jako nemoc, jako jakýsi mor, jako metastázy. A ve Francii se například proti v tomto kontextu uchytil termín hygienické myšlení. Takže tito lidi, kteří vytvářejí tyto tlaky a snaží se cenzurovat politicky nekorektní, nekonformní názory, tyto špatné názory, tak oni říkají, že tím, že by došlo k otevřené diskuzi, jako dochází, nebo asi zřejmě dojde tady, takže vlastně vy mi dáváte legitimitu k tomu, aby ty názory tady zazněly, což už samo o sobě je špatné. Oni chtějí zabránit tomu volnému střetávání se a setkávání se ideí a myšlenek a proto se mnohdy chlubí tím, že s nimi nediskutují. Já tuším, že vyšel nějaký projekt, který se jmenuje zhruba nějak tak s extrémisty se nediskutuje. Takže oni si opravdu myslí tito lidé, že pokud bychom je vtáhli do diskuze, takže už to znamená spoluvinu. Takhle ještě bych měl říct, že si vážím i vedoucí vaší katedry politologie, paní Vladimíra Dvořáková, už jde stále. Oni jsem četl třeba rozkládání státu, což byla knížka, s kterou bych se značného procenta mohl i stotožnit, což nevím, jestli ona by byla zrovna za to ráda, ale když to držíte. Ale já jsem tak koukal vlastně na to, jak ona reagovala na to, že tady měl vystoupit Tomáš Vandas. A jestli ta citace z mainstreamu je zase věrohodná, což já jsem přesvědčený, že novinářům se věřit nic nedá, ale jestli je věrohodná, tak by se na ní dala taky ilustrovat určitý postoj, který je zajímavý, protože ona se měla vyjádřit následovně. V rámci této výuky se účastní pouze studenti zapsaní v kurzu, kteří jsou odborně připraveni. Takže já doufám, že jste na to, co nám tady říkal, odborně připraveni a nikoho se nějak nenakazil. A dál pokračuje. Není určena pro veřejnost, novináře ani širší okruh, kteří by nebyli připraveni. Takže já jsem na tom zaznamenal to, že vlastně na ty názory, které my máme, které my sdílíme a které bychom chtěli konfrontovat s nějakýma dalšíma názorama a jako iniciovat nějaké setkávání ideí a názorů, tak ano, jsou světlé výjimky, kdy k tomuhle může být, ale pouze s lidmi, kteří jsou na to nějak připraveni.